Olomouc bude v letošním roce patřit mezi nejpřitažlivější světové turistické cíle. Alespoň podle společnosti Booking. Ta ji zařadila do top desítky nejvíce trendy destinací, které rozhodně stojí za návštěvu. Žebříček, ve kterém figurují například brazilská, italská, americká, indická či australská města, vznikl podle dotazníkového šetření. Zapojilo se do něj 20 000 respondentů a zohledňuje meziroční nárůst zájmu turistů. Do Olomouce booking návštěvníky láká na historické centrum s památkami, malebné ulice, hospody a mini pivovary.